in the rolling round it band. And I ain't seen a sunshine since I don't know when. Jsem počkej, se mi odmlžej brýle. To nebude jednoduchý. Ty vole, mě se zamlžujou brýle. To se zamlžujou. Tak, odložím je. Takže ahoj přátelé a kamarádi z Berouna. Pokud mě takhle jako desperáda nepoznáváte, ani tady toho desperáda vedle mě, to je Zdeněk Klebeda, Pepa Voda, neúplná sestava Johnny Cash Tria. My jsme se takhle sešli, protože respektujeme samozřejmě příslušná opatření hygienická a protikoronácká. Takže jako živí jsme se tady sešli jenom my dva, ale aby nás tady bylo víc, tak jsme si tady vzali tyhle ty neživé postavičky. Jak vidíte, i u nich dodržujeme platná nařízení a opatření, aby náhodou ta dřeva nechytila koroňáka. Když mě Zdeněk Bidžovský oslovil s tím nápadem, že udělá hudební večer online, tak by to přišlo fantastický a jsem o to radši, že přišel s tím nápadem, abychom takový ten tradiční happening na oslavu návštěvy Johnny Cashe v Berouně, abychom se ho tímto způsobem mohli zúčastnit i my. No vidíte, že ta rouška mi nesedí úplně přesně a že vlastně nemám brejle, bez kterých já se téměř neobejdu, ale brejle a rouška fakt dohromady nejdou. Takže pokud někdo přijdete na nápad, jak nosit roušku, aniž by se vám zamlžovaly brejle, tak mi dejte vědět, budu moc rád. My vám zaspíváme a zahrajeme samozřejmě taky pár písniček z našeho kešovského repertoáru a doufám, že tím jaksi zapadneme do rámce celé téhleté krásné akce, na které se vlastně zúčastňujeme a jsme tomu moc rádi každý rok. Takže ještě jednou hezky se bavte a doufám, že k vašemu příjemnému večeru přispějeme trošku i my. Zdravím všechny kamarády Modrýho Berouna, zdravím všechny příznivce folkový, countryový, bluegrassový, ale i jiný muziky. Zdravím vás už podruhý na webu, pomocí prostřednictvím sociálních sítí, Facebooku, YouTube. A protože se takhle asi budeme potkávat nějakou dobu, rozhodli jsme se trošku to naše vysílání zprofesionalizovat. Kdo jste se koukali na 63. klubový večer, tak určitě vidíte ten rozdíl. A chtěl bych říct, že to ještě není všechno, protože já mám připraveno jedno velké překvapení. Aha, tak to nebylo ono. A je tady velký překvapení. Zdravím vás, přeju vám krásné odpoledne, případně ráno, večer, jak je ctěná libost, kdy se díváte na náš dnešní přenos. Dovolte, abych se vám představil, moje jméno je Petr Michal, někteří mě možná znáte, někteří ne. Důležitý je, že jsem opět v moderátorském týmu Modrýho Berouna a jsem tomu velmi rád a děkuju za pozvání. Michy, já jsem rád, že si to pozvání přijal, já jsem s tebou moderoval vždycky rád a dlouho už se nám to nepovedlo, naposledy tuším v pivovaru. A tak teď se potkáme takhle na webu. A já mám kontrolní otázku na tebe, jestli pak víš, o čem to dneska především bude. No a já bych měl jednu kontrolní odpověď, bude to samozřejmě o Johnny Cashovi. Aha, tak to si prošel. A mám druhou otázku, a jestli pak víš, proč vysíláme v neděli, když zpravidla všechny akce Modrýho Berouna probíhají ve středu? No ani touhletou otázkou samozřejmě nejsem zaskočen, protože kdo je připraven, není překvapen. Vysíláme v neděli právě proto, že na neděli připadá datum 12. dubna. Tento den v roce 1978 projížděl Berounem Johnny Cash ze svého pražského koncertu do kapitalistické ciziny tenkrát
a zastavili se v Berouně. No a letos to tedy připadá na neděli a proto se vidíme v neděli a ne ve středu. Je to tak? Ano, ano, Michy, je to tak, výborně. Tak vidím, že jsi přišel dobře připravený. Nejen dobře naladěný, ale i dobře připravený. Tak a já myslím, že vzhledem k tomu, že máme vlastně úvod po úvodě pivody, takže už by byl prostor asi na nějakou muziku. Určitě. Já se ještě na malý moment vrátím k tomu, co říkal Pepa Voda, že se mu mlžejí ty brejle. Já mám stejný problém jako Pepa. Když sundám brejle, tak vlastně jsem naprosto dezorientován. Ale vychytávám to tak, že ty brejle si posadím vždycky takhle přes tu roušku. No a potom se mi to nemlží, protože vlastně dýchám zevnitř a ne zvenku. A takhle to řeším já. Máš ty nějakou vychytávku nebo něco, jak s tím já naložit? Mám takovej jakoby tip, neprověřený, nevyzkoušený, ale asi jakoby kvalitní, protože od odborníků je z optiky klasik. Optika klasik? To je jeden z našich podporovatelů. Optika klasik je jeden z našich podporovatelů, ale proto tady o tom nemluvíme samozřejmě. Tady to není nějaká chvilka pro reklamu. Já jsem tam prostě dostal praktickou radu, praktické doporučení, že mlžení brýlí lze vyřešit zakoupením gelu proti mlžení brýlí. No, takže doporučujeme, stavte se v optice klasik, tam si zakupte gel a uvidíte, že se vám ty brýle nebudou mlžit. Ale dosti řečí, předejme teď už slovo Johnny Cash Trio. Hear the words the dying fellow said.
were seated and forgiven. My name was at the top, and many things below. But I went on to the keeper, and settled long ago. Přátelé, duo Johnny Cash, trio, a my jim děkujeme do Kutné Hory za muziku, kterou nám zahráli u příležitosti dnešního modrýho happeningu. Dalším účinkujícím v našem programu
je Skyline V Kobylák. A jestli mi chceš položit kontrolní otázku, co o něm vím, tak já o něm vím úplný prd. Takže naopak využiju situace, moment překvapení, kontrolní otázka, co víš o Skyline V Kobylákovi? Tak já toho o Skylineovi V jako Vaškovi Kobylákovi vím o trošku víc než ty, protože jsme ho na Modrém Berounu už dvakrát měli, jednou v pivovaru a jednou byl vlastně na loňském Modrém happeningu vystupoval. Já o něm nebudu moc povídat, protože on se představí v tom svým hudebně konverzačním bloku sám. Snad o něm řeknu jenom jednu věc. Tenhle ten kluk je ryzí Američan s českými kořeny. A říkám to proto, abyste si povšimli jeho češtiny. Ten člověk před 20 lety vylez na Ruzini z letadla a neuměl česky ani slovo. To mně přijde jako opravdu velký výkon do té češtiny takhle proniknout. A navíc teda je to fantastický muzikant, zpěvák. Doufám, že se s ním brzy potkáme naživo na nějaký z našich dalších akcí. Takže Skyline, jeď! Takže dobrý večer. Zdravím všechny do Berouna. Právě jsme se tady sešli dneska v mém obýváku. Mě právě poprosili organizátoři Modrýho Berouna, konkrétně pan Zdeněk Byďovský, abych něco zahrál právě na poctu Johnnyho Cashe, protože právě tak nějak cca před rokem jsme se všichni sešli v Berouně právě za trošku lepších podmínek než teďka a vzdali jsme ho Johnnymu Cashovi právě v Berouně, takže možná někteří z vás, posluchači, tak jste tam byli, tak jsem tam zahrál se spoustou jiných muzikantů a bohužel letos právě tadyhle ta podsta se, nebo nehraje, asi všichni víme proč, netřeba vysvětlovat. Takže právě mě poprosili organizátoři Modrýho Berouna, tam kde jsem taky vlastně hrál v areálu pivovaru, že ho znáte, tak mě poprosil, abych něco zahrál aspoň do vašich obýváků a já vám zahraju pár písniček od Johnnyho Cashe. Takže tak nějak budu, jak se dělá na divokém západě, trošku střílet z boku. Takže snad se budete bavit a tak čím začnem. Já bych začal teda písničkou Walk the Line a jenom pan Byďovský mi poprosil, jestli bych mohl k tomu ještě nějakou průpovídku, protože to já právě docela často dělám a já se taky vlastně představím časem. O čem ta písnička je Walk the Line? Spousta lidí si právě myslí od toho Johnnyho Cashe, že Walk the Line je jako chodit po čáře, spoustě lidem se vybavuje takový ten opilý člověk v tom americkém filmu, jak ho nutí ten policajt chodit po čáře, jestli náhodou nepil právě před řízením. O tom to není. Ta písnička vlastně, nebo ten název písničky Walk the Line znamená anglicky být věrný. A jak si sekat latinu, takže Walk the Line. Thank you.
happiness, I know, proves that it's right. Because you're mine, I walk a line. Find it very, very easy to be true. I find myself alone when each day is through. Guess I'll admit byl Walk the Line od Johnnyho Cashe. Zkusím trošku zvednout ten svůj hlas, možná byl trošku potichu, ale ještě pro vás mám připravený ještě takový větší odrhovačky, tak snad budu trošku líp slyšet. Já se jmenuji, pokud jste mě nikdy neviděli, na akci Modrýho Berouna, už jsem tam byl asi dvakrát, tak já se jmenuji Skyland Václav Kobylák. Já jsem, dalo by se říct, Čecho-Američan, pocházím ze státu New York původně, kde jsem se narodil a žil do 17 let, konkrétně ve městě Rochester, u Velkých jezer jsem vyrůstal. No, ale jak jste slyšeli v tom jménu, tak mám český předky. A můj dědeček i pradědeček, a ty byli Češi, emigranti, jmenovali se Václav, oba. Takže já jsem jmenoval se po nich. Já jsem Skyland Václav Kobylák a vám ještě k tomu něco řeknu. Ale nejdřív vám zahraju teda ještě jednu kašovku a tuhle určitě budete znát. Ring of Fire. Takže teď vám zahraju ještě jednu písničku a ta je mi hodně blízká. Řekl jsem vám, že něco řeknu ještě o tom svém jménu. Já se jmenuji Skyland, vlastně křestním jménem, což je poněkud zvláštní jméno. A ještě přitom to Václav Kobylák, že jo, ještě k tomu, takže trošku jsem to neměl úplně jednoduchý ve škole. Na základce v Americe s takovým jménem. A tahle písnička se jmenuje Boy Named Sue. Česky nějaká verze, myslím, jako chlapec jménem Zuzana nebo něco takového, takže možná taky znáte. A je to o klukovi, který dostane takovýhle hrozný jméno od svého táty, který následně hned opustí rodinu, že to starý kořala. A pak ten kluk vyroste v pořádního rváče a si tak jako zapřísáhá, že si najde toho tátu a zabije ho právě kvůli tomu jménu. On ho najde, že ho v nějakým zaprášeným salonu
Oni se hrozně poperou, táta mu dokonce uřízne kus ucha, což je docela zajímavý prvek v té písničce. No a pak se samozřejmě, jako v každém americkém filmu třeba, i ve spoustě písničkách, tak je happy ending a oni se udobřejí a ten táta mu řekne, já jsem ti dal takovýhle jméno, zvláštní, abys byl tvrdý a abys uměl se rvát a tak. Takže dáme Boy Named Sue. Takže to bylo Boy Named Sue, jak jsem říkal, to je hodně taková jako písnička blízko mého srdce, protože mám taky trošku tak zvláštní jméno. Takže pojedeme dál. A další písničku, kterou bych vám rád zahrál od Johnny Cash, je to trošku jako B-side, jak se říká, trošku taková méně známá. Ale mám ji rád přece jenom a říkal jsem vám, že budu nebo vytáhnu nějaký odrhovačky, takže tohle je rozhodně taková od podlahy a jmenuje se Cocaine Blues, což asi netřeba říkat, o čem to je. Takže zkusíme to. Early one morning I was making my rounds, took a shot of cocaine and I
shut my wound down. I went home and I went to bed. I put that loving 44 beneath my head. That last morning I made my run. Shot a cocaine and away I run. I made a good run, but I run too slow. They overtook me down in Juarez, Mexico. Smoking a big joint and taking my pills. In walks the sheriff from Jericho Hill. He said, your name ain't Whitley, it is John Brown. And you're that dirty rat that shot your woman down. Yes, so oh yes, my name it is Willie Lee. And if you got a warrant, better read it to me. I shot her down cause she made me sore. I thought I was her daddy, but she had five more. I was dressed in black. Put me on the train and they shipped me back. I had no friend for to dope my bail. They put my dried up carcass in the county jail. That judge, he smiled as he picked up his pen. 99 years in that Folsom pen. 99 years underneath that ground. I'll never forget the day I shot that bad bitch down. So everybody, listen to me. Lay off that whiskey and leave that cocaine be. Tak, to byla Cocaine Blues a já bych teda, než to tady zakončím dneska, hodně rád poděkoval všem, samozřejmě organizátorům tady toho virtuálního koncertu do Berouna a vzkazuji svůj pozdrav všem, co se dívají a doufám, že se uvidíme při nějakých lepších časech. Tahle poslední písnička se jmenuje Folsom Prison Blues. Myslím, taky netřeba ji představovat. Česky je to Blues Folsomské věznice, takže zkusíme to teda nějak od podlahy. Pánové, mějte se pěkně, pěkný večer a doufám, že jste si to užili. Ještě jednou děkuju organizátorům a doufám, že se brzo uvidíme. Čau.
Přátelé, tak to byl Skyline Václav Kobylák. Dalším v pořadí dnešního odpoledne je Eddie Edwards. Je to chlapík, který zpívá výhradně anglicky, má i anglicky znějící jméno, je to Čech. A dneska pro nás udělal jednu výjimku, a sice ve svém dnešním repertoáru jednu písničku zpívá česky. Ta písnička se jmenuje Chlap Zuzanka, napsal ji Mirek Černý a shodou okolností jsme ji před chvilkou od Skylinea slyšeli v originále. Správně, správně. Napsal ji Mirek Černý. A jestli pak víš, Michy, co má Mirek Černý společného s Modrým Berounem? Další kontrolní otázka, už nehlášená, ale já Jirku znám a já se nenechám nachytat. S Modrým Berounem má Mirek Černý společný 32. klubový večer, kdy slavil tady u nás v pivovaru svoje osmdesátiny a byl to večer naprosto výjimečný, protože zaspíval, respektive zarecitoval svoje největší hity. 100 let zazněl i balíček karet a byl obdarován mimo jiné tričkem od Modrýho Berouna a od Vaška Majera dostal 1 litr černého piva, což si myslím, že byl taky velice pěkný dárek. V dárkovém balení. Dárkovém balení. Tak je to tak. Takže jdeme na to. Nechť zaspívá a zahraje Eddie Edwards. Pojďme na něj. Ahoj všichni. Zdravím vás, Krkonoš. Zahraju vám dneska pár písniček. Hlavně buďte zdraví, držte se a těším se, až se zase uvidíme někdy, třeba na Modré Berouně. Riding on a city of glories, Illinois Central, Monday morning rail, 15 cars and 15 restless riders, 3 conductors, 25 sacks of mail. All along the sound of unknown sea, train pulls out of Kankakee. Roads by the houses, farms and fields, missing towns that have no name, and graveyards full of old black men, and the graveyards full of rusted automobiles. Good morning, America, how are you? Say, don't you know me? I'm your native son. City of glories, I've begun 500 miles when the day is done. Getting cars to the old man in a park car. Any appointment, nobody's keeping score. Have a paper bag and hold the battle. You can feel and lady in the fog, and a song of human quarters, and a song of engineers, a little bitty song that she promised me to see. And the mothers will be there, baby, sleep, rocking to the gentle beat, in their little more than rail this old. Morning, America, how are you? Say, don't you know me? I'm your native son. I'm the train they call the city of New Orleans. I'll be gone 500 miles when the day is done. Nighttime over the city of New Orleans. Memphis, Tennessee,
I'll wait home, really never more. Through the Mississippi, I'm just rolling down to the sea. But all the time when people see you, friend, you bad dream. To see you in heaven, heard the news. This conductor will sing your song again. Passenger will please her friend. And this trail gotta leave the deer in the railroad. You're born in America, how are you? Say, don't you know me? I'm your native son. I'm on the train, they call the city of Orleans. Only got 500 miles when the day is done. And only got 500 miles when the day is done. I hear the trailer coming in the rolling round the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck at Fort Prison, and time keeps dragging on, while the train keeps a rolling on down the sand. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, then gonna have a play with gun. But I'm shot a man in Reno, I'm just to watch him die. Every time I hear the whistle, I hang my head. Dining car. They're probably drinking coffee and a smoking big cigar. I know I had it coming. I know I can't be free. But those people keep on moving, and that will torture me. How I wish you were mine again, my dear.
I want a sea of tears, sea of heartbreak. How did I lose you? Where did I fail? Why did you leave me? Always the same. The sea of heartbreak, lost love and loneliness, memories of your caress. So divine, how I wish you were mine again, my dear. I want a sea of tears, sea of heartbreak. Oh, what I give to sail just back to the shore, back to your arms once more. Oh, come to my rescue, come here to me, take me, oh, keep me away from the sea, the sea of heartbreak, lost love and loneliness, the memories of your caress, so divine, how I wish you were mine again, my dear. I'm on a sea of tears, sea of heartbreak, sea of heartbreak, sea of heartbreak. Svýho tátu jsem viděl naposled, když mě bylo tak nějak kolem 5 let, neznal tý kostel a málo kdy byl džus. Jak ráno vstalo, hned si nalil džin, a když se optali ohledně mých křtin, řekl Zuzanka a nevytáhla je vzůz. Snad to myslel jinak dobrý chlor, jenže to jméno a jako černý chlor, teď to cím já. A jen s ním můžu růst. Z mých dívek všech ten vyplyní krev a mužský řev za svou zíně. Chlap Zuzanka, to je prostě hrůz za hrůz. Přešla fůra let, přešla fůra dní, mám pěst a hrom, že strach desí, ale svýho jména se dál musím bát. Mám každý bar, všude jsem byl, najít tátu byl jedinej můj cíl a za Zuzanku se s ním vyrovnat. Jednou na večer, kolik mohlo být, asi tak 6, do města jsem vlít a lokál do boka rovnou pát. Byl to hrozný bar, jen hráčů pár hrálo pokr, je boží dar, koukám se na ně a to mě ovanou zla. Bál jsem se, aby to snad nebyl sen, takovou jizvu, když mohl mít jen ten chlap, co mě léta nenechal spát. Žel jsem k němu, z blízku mě vstal a potouchle se usmíval. Já řval, jsem Zuzanka, tak ahoj, a že mě vidíš rád. Nebyl zrovna nejhorší rváč, síly měl dost, ale zbyl mu jen pláč, krčel jak želva a foněl jak krokodýl. Pak nálem otváří prolít smích, pomouchaš se sách, ale já je měl dřív, stále jak solný sloup a pak promluvil. Víš, chlapče, život je pes a jen celý chlap ho může nést, já musel pryč a nemohl ti říct, co bys měl znát. A jen proto jsem tenkrát chtěl, aby zrovna tohle to jméno měl. Vždyť jméno může mužům sílu dát. Máš štěstnou chuť skončit už tenhle boj, se mnou povzbíru věčnej nepokoj. Tak střílej, když chceš, tvůj táta ti to dovolí. Ale než se kohoutek otočí, ty bych ti rád
Zuzanko se chlap a proto mě smrt nebolí. Mě se zamřel zrak, sklopil jsem zbraň. Takhle se platí za lásku daň. Táta řekl, Zuzanko, měl se ptát, jak víc zná. Na to jsem řekl, táto, je to tak. Nejdřív se má ptáta střílet až pak. A jestli se mi někdy narodí syn, tak se bude jmenovat, víš jak? Zuzanka. Stejně jako já. No přátelé, takže to byl Eddie Edwards se svojí muzikou. Blížíme se pomalu k závěru našeho dnešního modrýho happeningu a dalšího hosta, který bude uzavírat dnešní večer, si chtěl Jirka uvést sám, takže tím tomu předávám slovo. Tak já ti děkuju, Michy, je to tak, ano, dalšího hosta bych si chtěl uvést sám, ale úplně sám. Ježišmarja, já se to nenaučím, tak znova. Jak to bylo? Jo, teď je to ono. Jimmy, můžu se zeptat, měl jsi možnost se někdy setkat s Johnnym Cashem? No, byl jsi na nějakém jeho koncertu v Americe? Nebyl. Nebyl. Já koukal jsem televize. Měl jako televize program. Byl jeden program, já a můj táta může koukat tohle. Oboje měl jsme rád. Jo, jo. A co jsi dělal 12. dubna roku 78, to si asi nespomeneš, ale co jsi dělal na jaře roku 78? 78. To je 42 let zpátky. Já bydlel jsem Lafayette, Louisiana. A kolik ti bylo vlastně? 40 málo. 25, jo. Něco takhle, jo. A dělal jsi muziku, nebo čím jsi se živil? Já hrál jsem jako víc jako folk, takový malý venue, takhle, takhle. Já byl jsem jako škola tam, jo. Lafayette, Louisiana, University of Southwestern Louisiana. I hrál jsem trošku jako malý, jako hospodu, věci takhle. Jo, kluby. Yeah. A když se řekne jakoby Johnny Cash, tak co se ti nejvíc vybaví, první vybaví? You know, jeden věc, co já mám rád, je, on byl takový jako statečný muž. You know, on byl správný. Protože já viděl jsem nějaké věci, like, myslím, byl 68, byl Nixon byl tam. I Nixon chtěl jako přiteli jak Johnny Cash, se tak bude mít jako víc lidí, bude mít. Johnny Cash byl jako správný, byl jako proti ten válka, you know, takové věci. Jo. A jak dlouho jsi vlastně v Čechách? This 20 rok. No, to už je slušná doba. No, víc než tohle, 20. Já šel jsem 21, byl poprvé tady. No jo, tak my ti děkujem, že jsi se stal jedním z účinkujících. Dobrý. Na online happeningu. Na připomínku Johnnyho Cashe a doufám, že se brzy uvidíme v pivovaru nebo v kempu, zkrátka na nějaký akci Modrýho Berouna, kterou nebudeme muset vysílat jenom přes internet, ale kde si toho berounského medvěda zase dáme točenýho. Dobrý, děkuji. No, my děkujeme. Tak, jste to viděli, já jsem moc rád, že jsem si mohl před tím jeho hudebním setem s Jimmym popovídat. No a teď už bude patřit virtuální pódium Jimmy Bousmanovi, kterého
na banjo doprovodí Jirka Klábr. Peabody's Coal Train has an older day road.
pasture and timber, stripped all the land, and they dug for the coal till the land was forsaken, wrote it all down as a progress made. Daddy, won't you take me back to Muhlenberg County, down by the Green River where paradise lay? Well, I'm sorry, my son, but you're too late now. Everybody's coal train has hauled it away. When I die, let my ashes float down the Green River. Let my soul roll on up to Rochester Dam. I'll be halfway to heaven with paradise waiting, just 5 miles away from wherever I am. And Daddy, won't you take me back to Muhlenberg County, down by the Green River where paradise lay? Well, I'm sorry, my son, but you're too late in asking. Mr. Peabody's coal train has hauled it away. Clouds so swift, gate won't hit. Gate won't close cause the railing's froze. Get your mind off of winter time, you ain't going nowhere. Ooh-wee, ride me high. Tomorrow's the day the bride's gonna come. Oh Lord, we're gonna fly down in easy chair. Pick up your money and pack up your tent. You ain't going nowhere. Ooh-wee, ride me high. Tomorrow's the day the bride's gonna come. Oh, Lord, we gonna fly down in the easy chair. Tak, to byl
Jimmy Bozeman. No, já jsem rád, že jsi mě nakonec zase přičaroval zpátky, protože bych se rád rozloučil s našima kamarádama, s příznivcema této muziky. Jsme totiž u konce modrýho happeningu. Doufám, že jste si naše účinkující užili, že jste si užili muziku jejich, že jste se dostali do pohody. A co se bude dít dál, to ví určitě Jirka. Ano, ano, Jirka to ví. A končí modrý happening, ale rozhodně nekončí vysílání tady z našeho studia Modrý Beroun. My odsud budeme vysílat na sociální sítě všechny akce, které, kdyby nenastala tato nečekaná situace, bychom pořádali naživo. Takže nejbližší, na kterou se můžete těšit a kterou si můžete pustit ve středu od 7 večer, bude klasický řádný cestovatelský večer a tím pro měsíc duben bude vyčerpáno, ale samozřejmě už jsou naplno rozběhlý přípravy 64. klubového večeru našeho spolku, který bude jako vždycky první středu v měsíci květnu úderem 19. hodiny se na vás budeme těšit na Facebooku, na YouTube. A co nám zbývá, Michy? No, zbývá už nám jenom poslední věc a to je rozloučit se s vámi. Přejeme vám krásnej modrý den a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Mysleli jsme si, že jsme řekli vše, co mělo být dnes vyřčeno, ale není to pravda a já jsem moc rád, že jsme si na poslední chvilku vzpomněli, pardon, že je potřeba uvést na pravou míru jeden aprílový žertík, který jsme si dopřáli minule v 63. klubovém večeru, který byl vysílán 1. dubna. Tak, teď se mi to povedlo. V samotném závěru minulého webového počinu našeho kulturního jste mohli vidět tohle video. Zvukař Kráťa je ve velice svízelné životní situaci a schání prostředky. No, nebudem to pouštět celý, vy víte, o co jde, ti, kdo to viděli. Tak, milý Kráťo, samozřejmě, že jsme to nemysleli vážně a kdybychom nevysílali 1. dubna, tak bychom takovouhle srandu nikdy nedělali, protože jindy než 1. dubna by to byla sprosťárna a ne sranda. Takže věříme, že s tvým smyslem pro humor to chápeš a chceme ti říct, že jsme moc rádi, že seš dvorním zvukařem Modrýho Berouna a že se opravdu těšíme, až ty tvoje strašný, těžký krámy budeme zase tahat na šalandě nahoru a chybějí nám tvoje vtípky a průpovídky a držíme ti palce, aby si tohleto korona šílenství ve zdraví přežil a počítáme s tebou dál.